Přece, že budu každou neděli za tebou jezdit. Ujede ti vlak. Jano! Tak ahoj. Ahoj.
Řekl jsem ti přece, že budu každou neděli za tebou jezdit. Řekl jsem ti přece, že budu každou neděli za tebou jezdit. Řekl jsem ti přece, přece. Holka, velké trápení. Tati! Utři si nos. Tady se nefňuká. Těšíš se na tátu? Ukaž. Já ti tu tašku vemu. Děkuju. Pojď sem! Pojď sem! Tak pojď blíž. Slož si to. Tepláky nemáš. No, nevadí, dáme ti ústavní. A našiješ si na ně číslo 22. Rozuměla jsi? Ano. Tak pojď. Pracovna třetího oddělení, to jsou ty největší. Tady je knihovna. Koupel na děvčat, sprchy. Maško! A v klubovně se píší domácí úkoly. Tak posloucháš mě, Tománková? Tak posloucháš mě? Ano, poslouchám. A zapamatuj si číslo 22. Ode dneška ho budeš mít našité na všech věcech. Rozuměla jsi? Já tady nechci bejt. Já tady nebudu. To říkala Anička taky. A jak jsi zvykla?
Aničko, ty máš dneska službu? Ano, služko Bojanová. Pomůžeš Tománkové urovnat skříň a seznámíš s domácím řádem, ano? Koza, jak se jmenuješ? Jana. Tam nemáš postel. Nejdřív se ale musíš dát věci do převlíkárny, do skřínky. Ty jsou pěkný. Fakt, prima. Je, ty se ještě hraješ. To není moje. To mi dala Míša. Já nevím, jak si to vlastně představuju. V tomhle se přece nedá žít. Čím dřív se rozvedeme, tím líp. No jak chceš? Děti. Děti zůstanou samozřejmě se mnou. Ne tak samozřejmě, jak si myslíš. Jedna zůstane se mnou, jak jsem říkal. Pravděpodobně Jana, protože je starší. Ty jsi slovec. Myslíš jenom na sebe, ty sebe! Nevzbudili se? Rozmysli si to. Jestli se chceš odstěhovat na venkov, musela by Jana změnit školu. A to v 8. třídě není žádná legrace. A to by ses o ní soudil? Jenom kvůli tomu? Mám taky starost o tvý zdraví. Jestli dovolí. A pak... A chtěl bych zůstat docela sám. Prosím tě, pochop to. Jano, spíš. Co chceš? Povídali, že ty budeš s tatínkem a já s maminkou u tety z Kralovic. Spí už. Jano, co je to rozvod? To je navždycky. Dej sem! Tak koukni. 6:30 budíček, rozcvička, potom koupelna. 6:45 je snídaně, potom jdeme do školy a po škole pionýr, procházky a tak. A jestli máš nějaký prachy, tak to nepřiznávej. Tady máme takovou prima skrýš za kronama. Ale dej si pozor, Julka krade. Jano! Záchody jsou na druhé straně. Co blbneš? Ona utíká. Prosím, 22 utíká. Hele, máme novou holku. Máme nový přírůstek. Dámo, co jsme zač? To je tedy správná. Byla na exkurzi do zámku. Bacha, Bojanka! Tak, a šup pod sprchu. Prosím vás, já až za chvilku. Nemyslíš, že jsi něco jiného než ostatní? Neber mi můj ručník! Co na něj zveš? Je tu první den. Vem si, chceš? Nechci, děkuju. Dej mi. To je Julka. My ti pomůžeme, když budeš něco potřebovat. Tady jsem měla přece... Co jsi tam měla? Panenku. A někdo mi ji ukrad. Tady se náhodou nekrade. Odvolat, nebo se to řekne vedoucí. Kdo ti co ukrad? Panenku.
Prosím tě, kdo by ti tady kradl panenku? A ty jsi šaraj s panenkama. Tátu. A to už nebudeme nikdy spolu. Na, vem si na památku. My si potom pro tebe zas přijedeme. Zákusky, prosím. Tady. Prosím, vyberte si, slečno. Tamhle ten. Děkuji. Budeme si muset pořídit nějaký nádobí do výbavy. Potřebujeme cedník a šťouchadlo na brambory. Budeme to koupit spolu. Ode dneška si hospodyně ty. Ale já toho moc neumím. Koupíme si kuchařku. A co, když něco připálím? Tak budeme krásnější. Půjdeme spolu do kina. V Oku hrají prýma film. A v neděli na výlet. Třeba na Bezděz. Kam budeš chtít. A uděláme si báječný prázdniny. Co říkáš? Jsi přijel, táto? Tak si ho nem najez, ať stihnem ten biják. Už je pozdě, Honzo. Víš, já tam teď mám tolik práce. Příště. To si říkal minule taky. Ctí národním svátkem a vepřovými hody. No tak kde pak máme tu naši novou krásku? Vypadněte, pitomci! Teď my jsme jenom chtěli složit uctivou poklonu naší nový slečně. Máš tady pánskou návštěvu. Tamhle je ta naše Milady. Kam strhá? Teda, pánové, to bude průšvih. Ona je totiž totálně blbá. Thank you.
legrace. Dobrou noc. Dobrou noc, pak to k nám přišel, holky. To je ta nová Jarmilka, že jo? Já se jmenuju Jana. No jo. Já říkám, Jarmilko, každý nový holčice, která přišla po ní, ví. No to už je prýs takový, no, 9 let. A předloni se vdala, představ si, no. Ty Jarmilko. Co noci nám nechtěla utíct? Já tady nezůstanu. Já jsem nic neprovedla, tak proč bych měla být mezi těma zlodějema? A to ne. Pojď, to neříkej. Pojď sem. Však ty si zvykneš mezi tolika dětma. Božínku. Co bych měla říkat já, když jsem tady pořád sama jenom s kočkama? Nesmíš plakat. To ne. Nebyla bys hezká. Koukej, já jsem taky plakávala, no. Podívej se, jak jsem dopadla. A víš, ten nejlepší lék na stejskání? Zaspívat si. Já nikdy prospívám celý večery. Věříš mi to? No. Tu máš. Yes. Stejně vím, že jsi nevečeřela. Nezapomněla jsi s peníze na jízdenku? Ne. A kdy se vrátíš? V úterý. Mám ti přijít naproti? Myslím, že mě táta přiveze. Kdyby si skoupila lístek až do Rokytnice, ušetřila bys korunu 50 na zmrzlinu. To už mi koupí lístek táta. Jo, tak. A kam pak máte namířeno z Rokytnice? To ještě nevím. Asi budeme vandrovat.
Jo, tak to se podívejte do Říček. A taky do Záhoří. Tam je moc hezky. Ty jsi z dětského domova, že jo? Tam je taky hezky. Je tady pěkně. Je tady pěkně. Je tady pěkně. Je tady pěkně. Krásná alej. A vůbec to tady máte moc hezký. Snad. Docela. Taky by se mi tu líbilo, kdybych tu nemusela zůstat. Psala ti máma? Mhm. A tohle mi poslala Míša. Představ si, že nám teď zrovna před oknem začali stavět panelák. Nemáš ponětí, co je tam za randál. Kdy si pro mě přijedeš? Podle toho, jak dostanu dovolenou. Všechny holky odtud jedou někam na prázdniny. Pojedeme taky. A kdy? Už jsem ti říkal, až dostanu dovolenou. Tak bych mohla jet zatím k mamince do Kralovic. Až v srpnu. A proč? Protože jsme se tak domluvili. A co když nebudeš mít v červenci čas? Když. Říkám ti to celá jasně. Když to bude možné, tak si začátkem července vezmu pár dní volno a uděláme si spolu výlet do Orlických hor, co říkáš. A když to nepůjde? Ty už chceš jít. Máme tak málo času a ty ještě zlobíš. Tati, chybí ti knoflík. Když se teď o mě nemá kdo starat. Přišiju ti ho. Mám ho někde v kapse. Jo. Ne, to jsem přeji já. Zapomněl jsem na bombony. Nezlob se, Honzo. Máš prima tátu. Vám nikdo, Julko, nepřijel? Babička nemůže na nohy. A táta? To by se musela vidět, když se napije. Nemysli si, maminku utrápila, nás by málem nechal umřít hlady. A ty se nechceš vrátit domů? Co říkáš, Lidko? Chtěla by se vrátit domů? Tak vidíš. Ty dej mi kousek. No, vem si. To je herná z čokolády, že jo? No, vem si to celý, jestli chceš. Pašo! Tak dík. Pašo! Pašo! Co tam děláš? Pojď se kouknout. Ajda. Ajda. Vidíš? Výmařský vohař. Teda vohařka. Jmenuje se Ajda. Měli jste taky psa? Ne. To ti je fantasticky ohromný zvíře. Já mám takového malinkýho podvraťáka. Prosím si jednoho kluka od nás a mě něm každý měsíc psa, ale on blbec nenapsal ani jednou. A proč jste si ho nenechali doma? No, maminka pracuje jednou hotelu na Krkonoších. Tak jsme ho dali ke strejdům. Jsou strašní hamouni. Tak proč jsi ho nevzal sem? Tady bys ho někde schoval. To už je taky napadlo. Jen mi prachy na cestu. Blbejch 20 kaček. Já ti půjčím. Dostala jsem od táty. Fakt? Zbytek ti přinesu zítra.
se po tobě scháněla. Máš? Nechceš půjčit pero? Ne. Ticho, nebo vás zapíšu. Jožine, na svý místo. Ale trni si nohou. Přece nebudu psát dopisy, aby je tu mohl kdekdo číst. Těž to jenom soudružka vedoucí, ne? Ty, Jano, jestli chceš, aby ten dopis opravdu nikdo nečet, naše tajná počta ti to zařídí, ale za 2 koruny. Hm. Já už nemám ani gr, když mě někdo ukradl ten 20. Co? Kdo ti co ukrad? A musím ti, mami, oznámit, že začnu chodit k zubákovi, protože se mi ulomil kus zubu. On ten králík byl tvrdý jak podrážka. Ty smrade! Krutíka, já ho držím! Dej se ten dopis! Pojď to nejít za zubu! Dej ho sem! To je ta moje. Já ji našla. Tak, a nenašla jsi tam náhodou taky tu 20 korunu? Měla jsem ji v nočním stolku. To není pravda! Dej sem ty lhářku, jiná prohlená! Já bych to na druhý neřekl. Co je to tu za rámus? Na svá místa. Ona mě mlátí. To není pravda, vzala mi panenku. Našla jsem ji. Když jsi ji našla, tak jsi měla vrátit, ne? Ukáž. Taková velká holka hraje si s panenkou. Když mě bylo 5 let, tak jsem dostala takovýho hadrovýho šaška. Mám ho ještě schovanýho v šupleti v ředitelně. Ale proto jste se nemuseli prát. Anča ještě k tomu ukradla něrvaciáš. Ale všechny peníze se mají odevzdat vychovatelce, ne? Myslíš, že na tebe domácí řád neplatí? A brát cizí věci se podle domácího řádu smí? Ale tady se přece nekrade. Tak teď jděte obě do ložnice a podívejte se po té 20 koruně. A až ji najdete, tak ji odevzdáte, ano? Nefňukej. Řeknu, že jsem jí našla sama. To já ne pro ten vaciáš, to já pro tu panu. Vždyť je jich tady spousta, umrňat. Ale ty jsou všech, já ještě žádnou neměla, aby byla jenom moje. Počkejte až venku, tam můžete křičet, jak chcete. Honem, rychle, rychle. Ať už jsme venku. Jano? Ničeho se neboj, bude se ti tady líbit. Ty máš dneska službu? Ano. To je Lenka, je tady první den. Tak si jdem na starost. Tak. Já jsem Jana. Tománková. Alena Zemanová. Chceš pomoct? Tak pojď. Daj si věci do převlíkárny. Pak ti ukážu postel. 6:30 budíček, rozcvička, potom snídaně, pak škola. Odpoledne pionýrské kroužky, hry, vycházky, četba a tak dál.
Nejhorší je první týden. Vepřovými hody. Tak kde pak máme tu naši vlasatou krásku? Ať už jste venku. Vždyť my chceme jenom složit uctivou poklonu naší nový slečně. Jménem pánský ložnic. A ven. A poklusem. Nebo bude dívčí válka. Kluci, Anna, co duška vedoucí? Za povyk. Samozřejmě, před chvíli jste svítili, ale teď všichni tvrdě spí. Prosím, všichni ne. Tak koukej holem spát. Ty máš ale krásný vlasy. Tak ať se ti tady dneska hezky spí. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak dobrou noc, děvčata. Dobrou noc. Já myslím, že dostanu snad infarkt. Kdyby mě tam našla, bych se snad propadl. Tak koukejte, fofrem vypadne. Co to tu funí? Ježišmarja, Jarouše. Pojďte mi pomoct. Mně se chtělo za těma kamnama kejchnout. Jako na potvoru. To teď nic. Ozdrav pámbu. O tom vašem nočním producírování si promluvíme až za světla. Ale když už se, páni, míníte v noci toulat, tak aspoň položte na svá místa do postelí hadrové panáky. Jako kdo? No? Přečtěte si Hrabě Monte Cristovi mušketýři. A teď na svý místa, pánové. Padat, padat! Pro vaše veličenstvo skočíte třeba do ohně. Skoč do postele! Spát, děvče. Jsem řekla spát. Konečná, prosím. Snad si nám tu neusnula. Tu tašku mě tu necháš? Děkuju. Holka, že ty jsi zamilovaná. Tak taky
to je dost, že jdeš. Už na tebe čekáme. Tak to je Jana. Já jsem Věra. Věra ti bude občas pomáhat s učením. Tak s čím začneme? S češtinou? S fyzikou? S matikou? S ničím. Já to nepotřebuju. Ale potřebuješ. A jak? Tak proč mě nepomůžeš sám? To bych musel mít 4 ruce a nic jiného na práci. Tak proč mě nenechal mamince, když nemáš věčně čas? Tak co bylo ve škole? Probírali jsme rovnice. Jak pak ti to šlo? Normálka. Prosím tě, přestaň brnkat, když s tebou mluvím. Co bylo k obědu? Rajská. Prosím tě, aspoň neleží. Kde jsi byla na obědě? Najednou si nemá co. Odpověz. Automatě. Proč si nekoupíš obědy ve školní jídelně? Protože mi to tam nechutná. A ve škole ti to zřejmě taky nevoní, co? Minulý týden stane byla dvakrát, tenhle týden jednou. Kdy se to uláš? Odpověz! Tak různě, kolem řeky. A chtěla jsem jet za mámou a za Míšou. Ale proč? Honzo. Protože se mi stejská. A ty už mě nepotřebuješ. Chápej. Já přece nemůžu být celý den doma. Myslel jsem, že mi trochu pomůžeš. Ale ty... Ty jsi zatím jenom moje velký trápení. Jdi se umít a běž spát. Byl jsem dneska ve škole. Mluvil jsem s ředitelkou. O tvém chování, o tvém prospěchu a tak vůbec. Dohodli jsme se, že by asi bylo nejlepší, kdyby tě vzali do dětského domova. Já do žádného dětského domova nepůjdu. Uteču ti. Co si mám s tebou počít? Místo školy se touláš. Špatně se učíš. Za týden 3 5, Jano, to přece nejde. Nedbáš o sebe a vůbec tvoje chování. Nemůžeš přece vyrůstat na ulici. Opakuji. Nastupujte si do motorového vlaku, směr do Duby, první kolej vpravo. Ahoj. Čau.
Ty, nekoupil bys mi u pokladny lístek? Proč si ho nekoupíš sama? Ale je tam jeden známý, já nechci, aby mě viděl. Hmm? Učitel, no. Do Kralovic. Přes Svitavy. To je málo. Málo? No jo. Do Kralovic to stojí asi 16 korun. S tímhletím se dostaneš tak nejdál do Skuče. Tak do Skuče. Rovnou na bezpečnost. A její matka? Ta se chudá, sotva může hýbat. Ty operace. Oni ji sesali. Vím, že jí nezůstala. Hodinka malá. Když si pak už je z toho trochu venku. Jo, to se nikdy neví. Jano, já se hrozně bojím o maminku. Já se hrozně bojím, bojím maminku. Já se hrozně bojím, bojím maminku. To dovoluješ? Já chci ten dopis. Co pak jsem ti ho nedala? Od táty, ale já chci ten od Míši. A jak to víš? Vím to. Aha, tak to Julka. Já chci vědět, co je s maminkou. To ti ovšem nedává ještě právo udělat takovou nehoráznost. Ty jsi dostala dopis, ale... Já jsem ti ho nedala záměrně, protože jsem nechtěla, aby si se zbytečně rozrušoval. Dej mi ten dopis. Dej sem ten dopis. Co se jí stalo? Ale nic se jí nestalo. Maminka šla do nemocnice a Míša se odstla u tety v Královicích sama. Sedni si. Je trošku malá, je poplašená. Ale ty seš... Ty seš vážně veliký trápení. Vás nejedete náhodou do Kralovic? Co říkáš? Vážně nevíš, kde je František? Co pak jsem hlídáč? Já bych to nepíchla. Co to bude? Prosím, urychlovač. To je jen takový malý pokus pro klub mladých ochránců přírody. Když budou mít konvalinky víc tepla, tak dřív rozkvetou. Pojď se mnou kousek projít, pojď. Pěkně si to dodělejte, za čtvrt hodiny končíme.
Tak bude to, co je s Frantou. Já měl opravdu ten dojem, že přišel normálně do školy. Ty víš, že ze všeho nejhůř snáším lhaní. Proč ty mi neřekneš, že Franta utek a vy jste to neřekli, aby měl náskok? Když se to veme kolem, kam by Franta utíkal? Maminka je až v Krkonoších a u nich na vsi nikoho nemá. Akorát nějakýho nahluklýho strejdu a lakomou tetku. Hleda, že by si potřeboval něco důležitého zařídit a to by se do večera vrátil. Co důležitýho například? No neuhybej, nevíš. Proč bych to měl vědět zrovna já? Seš přece kápo, ty seš hlava mušketýrský aliance, ty seš předseda pionýru. Jenže já taky nejsem slepá, nesedím si na uších. Milej zlatej. Vy si myslíte, že vedoucí je dobrá na to, aby se jí věšely bulíky na nos. A já třeba vím, že tajně utíkáte přes zeď na zakázaný koupání. A špačky od cigaret, že si schováváte jako trofeje. Já jsem vás nehonila, protože jsem si myslela, že vás tyhle klukoviny přejdou dřív, než kdybych vám je zakazovala. Dokud vás mám na očích, tak si s váma poradím, jenomže Franta zmizel. A když mi ho nenajdete vy, musí mi ho najít veřejná bezpečnost. Tak pohoď. Ty, jestli chceš, já klidně pojedu trochu, to tu znám, naše bábrdle bydlá v sousední vesnici. Já už to nějak zvládnu. Tak dobře. Na, vem si ji, když nemáš pořádný světlo. Tak ahoj a držte mi palce. Čau. Ahoj. Krucinál! Sakra práce! Herdek, to je smůla. Sakramentský vehikl. Tak, co je? Ale spadlej řetěz. Pst, kluci, někdo jde. Pak jsem bak. A jsme namydlený. Má čečenýho vlčáka. Hodnej pejsek. Do prkínka! Kdo sem dal tenhle blbej krámhergot? Franto! D'Artagnan! Ahoj! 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 Nesmíš, Bobe, to jsou kamarádi. Ty s nám nahnal, člověče. Když oni nechtěli zjet Boba zadarmo do autobusu. A já měl prachy na jednu jízdenku. A to si s ním šel 40 kilometrů pěšky? Ne, jen 20. První půlku to jsme se vezli. Tak pojď. Polez, Franto. Ještě kolo. Kucí, vemte nejdřív Boba. Byl by tam u nich snad umřel hlady. Bobovi. Není to málo? Ne, musíte s ním opatrně, než si zvykne. Teď je moc vyhládlej, víš. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vidíte, jak vám to jde, hospodyňky. Mám postavit na kafíčko? Ne, děkuju, zatím ne. Kerušku, zlato, můžeš už jít. Já to potom vynesu. My mu pomůžem. Děkuji ti, Arvěko. Dobrou. To je úroda. Za to neuvidíte v baráku, myš, jak je rok dlouhej. Jenomže co to ty vaše princezny spotřebujou, jak je rok dlouhej? Trošku těch zbytků. Jinde vykrmějí při dětech. Celý prasa, my naděláme řeči kvůli pár koťatům. To jsou kočky, to je beran a teď jsem se dověděla, že přibyl i pes. No, stejně jsme potřebovali hlídače.
Oni asi na okrese moc dobře vědí, proč zakazují chovat v domově domácí zvířata. Na okrese. Na okrese mají moc zbytečných starostí. Ať jsou zbyteční nebo ne, ale pro mě je to úřední příkaz. Co já budu dělat, když se tu znenadání objeví kontrola? To hlavně před nima skováme. Jo. A pak děti už se začínají chovat jak v džungli. Já bych spíš řekla, že se učí lásce k němi tváři. A to snad taky patří k výchově, ne? A jsme namydlený, páni mušketýři. Kvůli blbýmu podvraťáku. A já mu troubu, ještě dělal zeď. Já mají přesu třeba celý vagón. A kde ty chytráku schrastíš? Bob je najde, podle čuchu. Bobine, poběž. Parku přece žádný konvalinky nerostou. To jsem zvědavý, co přineseš. Vy jste ale vandalové. Kdo to udělal? Čemu se směješ? Že se viník přihlásil sám. Nechte ho na pokoji. Jano, nech toho. Co si to dovoluješ? Pust! Jano. Tománková. Tománková. Tománková se má ihned dostavit k soudružce vedoucí. Tománková, kde jsi? Zatím si neměla důvod cítit se tu ukřivděná. Ale to, jak se projevuješ v domově a ve škole, myslím, že jsme s tebou jednali moc v rukavičkách. Ty jsi do sebe velice zahleděná. To bylo možná dřív, na začátku, teď snad ne. Myslím, že se nic nezměnilo. No opravte mi, jestli se mýlím. No ale dneska odpoledne to všechno začalo tím, že si Jana zastala paši. Na tebe dojde za chvíli, předsedo. Jano, tobě se u nás nelíbí, ale ty to dáváš najevo nejnemožnějšími způsoby. Jestli tu chceš zůstat, musíš změnit své chování anebo odejít. Ale ve škole se dost polepšilo. Nedělej nikomu advokáta, za chvíli ho budeš potřebovat sám. Tak co, Jano? Že se mi tu nelíbí, to bylo na začátku. Ostatním dětem se taky stýská. Já ti vyčítám tvé mizerné chování, a ne, že se ti stýská. Mě to opravdu mrzí, co jsem dneska provedla. Smím se soudružce Bojanové omluvit? Soudružko, já vím, třeba se mi to jen zdálo, že mě nemáte ráda. Hned jak jsem přišla, mě jste se taky moc nelíbila. Ale prosím vás, jestli můžete, zapomeňte na to, co jsem vám dneska udělala. Opravdu, odpusťte mi to. No dobře, dobře. Ono se brzy ukáže, jak to doopravdy myslíš. Možná, že jsme neměli svůj šťastný den, když jsme se poprvé setkali. Ani ty, ani já. No, všechno se dá napravit. Za pokus to stojí, ne? A teď se podíváme na tu naši zoologickou zahradu. Myslím, že jsem vám vycházela všemožně vstříc, ale vy byste mi z toho za chvíli udělali safari. Vojto, ty jsi mi přece na začátku školního roku slíbil, že mi budeš pomáhat, aby se děti chovaly rozumně. Myslím, že jsi sám dopomáhal Františkovi k útěku, ne? Když on má Boba děsně rád. Milej zlatý, člověk nemůže mít všecko, co má rád. Já myslel, když to nikoho nic nestojí. Když on celý dny bájil jen o tom psovi. A teď je tak šťastnej. Zavolej mi ho. Já nevím, kde je. Jak to? Někde v parku. V parku? On šel na výlet. Tak já snad nakonec musím být šťastná, že se sem přijde najíst a vyspat.
pokud nebude spát na stromě jak Tarzan, tak to nemá, že tohle ne. O dobrým se s váma člověk nikam nedostane. Ticho! Soudružko vedoucí, odpuste nám ten řev a kraval a tak dále. To všechno skrze ty konvalinky. Ale Bob nás nakonec zachránil, takže vám přejeme k svátku hodně zdraví, aby jsme vás moc nezlobili a ještě dlouhá léta pospolu. Všechno je lepší, soudružko vedoucí. Ale krásně hrát na klavír. A vůbec máš Praze kamarádku? Ani ne. A chtěla bys? Tak co je, holky, co je? Už máte být dávno v ložnici. Jano? Pojď sem. V klubovně je zamčené pianino, protože na něj do dneška nikdo nehrál. Od zítřka začneš cvičit, ano? Uh-huh. Pořádně. A nestratit. Děkuju. Tony pláče. Nebo se jí stejská. Pojď, budeme si vyvolávat maminky. Vyvolávat se dají jenom duchové, ne? Musíš zavřít oči a strašně silně na ní myslet. Taky uvidíš. Máš ji moc ráda? To snad každý ne. A nebála by ses kvůli ní třeba umřít? Proč kvůli ní? Aby si vysvobodila z nějakého nebezpečí. Ona půjde asi do nemocnice. Jaká je tvoje maminka? Normální. Bejvala veselá. Ráda si zpívala. Moje maminka je strašně hezká. A hodná. Co dělá? No, ona pracuje v jednom, to je hrozně daleko. To máš mateřský znamínko? Hmm. Po kom si, Lenko? Po mamince nebo po tatínkovi? Co je ti?
Našla jsi je? Koukejte se, vypadněte, nebo vypadněte, sem nikdo nesmí. A proč? Protože tady je náš tát Ohario. Ukaž kabelu, co v ní máš? Pomoc, ti nás žádný vrce! Kluci, pomoc, to má kuranční stráž! Oni jsou nahoře, koukněte! Pojďte! Vypadněte nebo střelím! Již co jsi? Ustavím tě ke zdi. A proč? Kluci, co to tam máte? Vemte nás nahoru. A žádný takový. Tady nemáte co pohledávat. Tady máme stát Ohario. Já jsem náčelník. Ty to jsi a nenáčelník. Co jsi to řekla? Že nejsi náčelník. Hele, já bych vám dělala stopaře, anebo zvěda. Nám stačí Bob, ten vydá za 10 stopařů. Říkala jsem vám, abyste vypadli, ne? Necháš jí! Musíme vypadnout, smrade. Zí. Pust, nech mi, nech mě. Au. Mají tam deky a různý pitminky a v krabičkách od krému na boty mají špačky. Co kecáš, špačky v krabičkách od krému? Já myslím, vajdy teda ohárky. Aha, a já pořád proč tomu říkají stát Ohario. Jdeme napít. Půjď sem tu flašku. Dík. Tohle je dobrý na žaludek, tu máš, vypij to. Takhle se zřídit. A takhle to zní jako z komína. Vždyť je to hořký. Ten to vypí. Kolik z toho vykouřil? Dvě flašky šípkovýho vína. Věřili byste? Já si to šanuji jako medicínu, ale dobře na vás. Já jsem náhodou ještě fit, protože jsem si dal v poledne nášu. Koukej se na mě. Co bych se nekoukala? Ježiš, mě tobě. Jano, prosím tě, dívo, co pryč. Mám tady práci. Tak jdu já. Koukej se, děd. Buď rád, že se nemusíš hejbat. Tak ať se na mě nekouká, když mi blbě. Já nevím. Vy jste mužský všichni stejný. Jestli dobí jakej frajer a potom, aby ho ženská ošetřovala. Tomáš, prosím tě. Je mu to tam, ať to vypije. No. Nemusel si dělat blbosti. Ty jsi nemusel stydět. Tony! Neviděla jste někde kluky? Měli dělat na zahradě, ale je tam jenom první oddělení. Kluci? Já tady mám plno práce, copak já se o ně starám? Toničko, neudělala byste mi kafičko. Ale mám tady takovej elend. Není ani pořádně kam si sednout. Já vám ho radši pošlu nahoru, jo? A šlehačku taky, vím, že jí ráda. No, prostě trošku vedoucí taky. A jo, ta má jiný starosti. Ta neví, kam zmizeli kluci. Slyšeli jste to? Kde jsou ostatní? Jste ve sklepě. Jako na záchodě. Boženko, běž pro ně. Dostane hořkej čaj a potom alou na zahradu. Jestli se to doví vedoucí. No tak upřímnou soustrast náčelníku. Máš strach? To ne, ale když bude na nás, tak fajn. A teď mi to jde. Blbý to. Je. Neboj, nějak to zařídíme. Já je hledám po celém domově a oni zatím tady pilně pracují ve skleníku. Co myslíte, soudružko vedoucí, kdy budeme moct přesadit ty rajčata? Tak, kde jsme byli? Tady, ve skleníku. Prosím tě, že jsem vás tu před chvíli neviděla. My jsme to... Já se tě vůbec neptám, tak? Kde jste byli, no? My jsme byli jinde. To vím. A kde? No?
Franto! My jsme byli tam vzadu v parku. Oni tam opravovali Zítku. Jo, Zítku opravovali. Pozor, pošlapete nám to. Neboj se. Počkej. Pojď sem, pojď sem. Dejchni na mě. Pořádně. Hm? To jsou ty vaše špačky, že jo? A co ještě? Šípkový víno. A jenom kousek. Jo, jenom kousek. A je vám blbě, co? Tak, kluci, nástup. Vyřídíme to rovnou. Děvčata, vy můžete jít. Jano, prosím tě, hoď mi to do pracovny. Tak, panstvo, já vám oznamuji, že s definitivní platností ruším stát Ohario. No, snad jste si nemysleli, že vám tohle projde. Jano, to se nedělá. Já jsem přinesla dopis. Já by si o tom řekla Lence. Jsi přece už velká holka. Ale co jí říká? Lenka něco provedla? Ty pořád nemůžeš pochopit, že každý nemá takové rodiče jako ty. Podívej, Boženka je úplně sama. A nebo třeba Jožin. Toho našli tam za kopcem ve škarpě. Vrčel na nás jako psík, než si zvyknali. Musíme to Lence nějak vynahradit. Moje maminka je strašně hezká a hodná a má mě moc ráda. Musí zavřít oči a strašně silně na ní myslet. Pak ji uvidíš. Miluje mě, nemiluje mě, myslí na mě. Bye.
dělají? Počítají do hvězdic. To je Vojtova hvězdice. Co to znamená? To písmeno uprostřed je začáteční písmeno holky, na kterou si myslí. A do cípu musí napsat tolik číslic, kolik písmen má jeho jméno. Ale tady je 6 číslic a Vojta je 5. Vojtěch, 6. A teď počítaj. Miluje mě, nemiluje, myslí na mne, myslí na jinou, políbí mě, vezme si mě, vezme si tě. Člověk Jano! Míša! Kde je maminka? Ještě musí odpočívat. Včera ji přivezli z nemocnice. Teď právě usnula. Pojď na kopec. Ty jsi utekla. To je prýma. Neutekla. Jenom jsem vás potřebovala moc vidět. Mami a tebe. Ty se tam vrátíš. Táta včera 3x telefonoval. Úplně šílel, jak se ztratila. A co říkal? Říkal, že sem přijede, protože si nikam jinam nemohla ujet. Takže budeme zase všichni pohromadě.